Pepiček jde takhle v předsíně kolem koupelny a najednou slyší takový divný zvuky. No tak se podívá do klíčové dírky a tam vidí jeho mámu, jak stojí celá nahá před zrcadlem a dělá. Chlapa. No a druhý den k ním přijde domů nějaký cizí chlap. No a samozřejmě Pepiček si dá jedna a jedna dohromady. Druhý den jde maminka kolem koupelny a slyší z koupelny divný zvuky. Tak se podívá klíčovou dírkou a tam vidí Pepička, jak stojí celý nahý před zrcadlem a dělá. Koloběžku.